Ahoj, já vás vítám u prvního videa z investiční platformy Mintos. V dnešním videu bych vám chtěl ukázat, jak já si zaškrtávám filtry, abych co nejvíc minimalizoval riziko a jak vlastně obchoduju a co dělám, abych to riziko měl co nejmenší. Nebo spíš pro mě přijatelný. Já už tady mám ty filtry uložený, takže si je jenom spustím. Tak co se týče tady těch dvou úroků a doby splácení, to už je na vás. Já mám radši krátkodobý půjčky, proto jsem to měl nastavený na měsíc, ale určitě jsem tam investuju i do něčeho delšího, takže tam teďka nastavím víc. Každopádně tohle je určitě na vás. Tak já tady první věc zaškrtávám, že chci půjčky jenom v eurech, já investuju všechno jenom v eurech, takže zaškrtnu. Země mě teďka nezajímá, ty půjčky taky ne. Zajímá mě poskytovatel, kde já jsem zaškrtnul jenom ty, co mi přijdou dobrý a ty jsem vybral na základě stránky explorep2p.com. Odkaz na tu stránku hodím do popisku, takže si na to určitě klikněte. A vybral jsem to podle tady té tabulky. Seřadil jsem si to podle Our Score, kde všechny, co mají hodnocení 60 a víc, jsem si zaškrtnul i na Mintosu. Podle mě nejdůležitější věc z tohohle všeho je ale mít zaškrtnutou garanci zpětného odkoupení. Pro ty z vás, kdo neví, co to je to vlastně to, že když dlužník nebude 2 měsíce v kuse splácet, tak ten poskytovatel půjčky od vás tu půjčku odkoupí. Takže vy nepřijdete vlastně o žádný peníze. Jediný co, kdybyste mohli přijít o peníze, by bylo, kdyby ten poskytovatel zkrachoval třeba. Tak, stav já tady mám zaškrtnutý bez prodlení, ale je to v podstatě jedno. Poněvadž i když by to bylo třeba 31 až 60 dní v prodlení, tak po těch 60 dnech díky té garanci to od vás odkoupí, takže tohle je taky na vás. Strukturu jsem si zaškrtnul přímou a to je vlastně všechno z tohohle. Tak teďka už jde jenom o to vybrat si půjčku, která se vám líbí. Já to teda dělám tak, že si to seřadím například podle úrokové sazby nebo doby splácení a vždycky každou půjčku si ještě rozkliknu a jenom si tak jako kouknu, na co si třeba půjčujou a, a jaký je rozložení investice. I když to už není tak moc důležitý na co kouknout je z jaký je země ta půjčka a od jakého to poskytovatele. Důležitý je to protože nechci investovat všechny moje peníze do jednoho poskytovatele a do jedné země. Když si ještě tady otevřu totiž tu stránku Explore P2P a kouknu se například na poskytovatele ID Finance, té druhé tabulce tady, tak vidím, že ID Finance Holding Kazachstan má hodnocení 78, ale pak je tady ID Finance španělský, který už má jenom 39 a ID Finance Mexiko, který má teďka jenom 8. Ten je pravděpodobně nově založený, takže proto má tak málo, ale pokud chcete minimalizovat to riziko, tak byste pravděpodobně neměli do mexických a španělských půjček od ID Finance vůbec investovat. Tak, to ještě ukážu tady. Tady si teda odškrtnu Credit Pinter. Tak a tady mám vidět ten ID Finance a nejvíc tady je těch španělských půjček, takže jak já bych to třeba udělal by bylo, že bych zainvestoval do několika těch španělských, které by se mi třeba líbily, ale pak už bych si dal pozor, aby moje další nebyla do španělského, aby byla někam jinam. Potom, až bych měl vybráno, tak bych si odškrtnul ID Finance zase z filtru a investoval bych do dalších. Takhle, abych to měl prostě rovnoměrně diverzifikovaný, rozdělený mezi různý ty poskytovatele a mezi různý státy.
No, takže to je asi k tomu nastavení a investicím všechno. A uvidíme se u příštího videa.